Co mi povíš pěkného? Let's translate. A ještě něco, co dneska hraje? Hovno. Žádný hovno, co teď hraje? Hovno, prav. Jo, teď jsme tady? Jako hlad, já jsem schodil z babičky, to úplně nebyl. On vždycky přijde, když mě vezme. No, pojď pozdíš, že má 5 let. A na co půjdem? No, nevím. Tak se pořádně podívej. A nenatáčej to, ty